Tak ahoj, vítám vás u nového videa. Tentokrát to nebude o kaprařině, budeme chytat method feeder. Ukážeme si nějaké tipy a triky, jak chytám, jak si míchám krmení, jak připravuju pelety a celkově jak zatraktivnit lov při tak krátkých vycházkách, jako máme třeba dneska. Uvidíme, co dneska bude dělat, každopádně ryba se nám krásně ukazuje, tak doufám, že se něco podaří a jdeme si připravit to krmení. Protože rád kombinuju sladké a masové příchutě společně, tak jsem se rozhodl zkusit tyhle 3 mm peletky Phantom. Ještě jsem je u vody zatím neměl, takže sám jsem zvědavý, jak budou pracovat a jak budou fungovat. Dřív jsem si pelety připravoval tak, že jsem je ponořil celé do vody a čekal nějakou určitou dobu. Ale kolikrát se stalo, že se mi buď rozmočili, nebo byly naopak málo připravené, tak jsme začali dělat víceméně s mýma týmovými parťákama a kolegama a vesměs jsme zjistili, že to takhle dělá většina závodníků v metodu, kdy si pelety vlhčí jak krmení. Na 3x, na 4x postupně, než dostanou tu správnou konzistenci, tak aby pěkně drželi v krmítku. Další nesporná výhoda tady tohleté přípravy je ta, že veškeré atraktivní složky zůstávají v peletách a nevypouští a nevymáčí se v té vodě. Takhle postupně peletky dovlhčujeme na 3x, na 4x, po pár minutách vždycky zkontrolujeme, než nám pěkně změkčí, oslíznou na povrchu a to nám způsobí to, že pěkně budou držet v krmítku a budou takové lepivé. Necháme pelety a krmení odpočívat, budeme si nachystat pruty a průběžně budeme kontrolovat, jak se postupně peletky a krmení dovlhčuje. Máme vše připraveno, můžeme začít krmit. Na úvodní zakrmení hodím třeba plácnu, teďka například 4 krmítka čistě jenom s peletama a k tomu potom zakrmím 5 krmítkama čistě zase s Method Mixem. Dělám to z toho důvodu, ať máme i hrubší, tak i jemnější složku. Hrubší složka ryby bude držet na místě, Method Mix bude rybu lákat jak do sloupci, tak i svojí vůní. Chytat budu zhruba ve vzdálenosti kolem 60 metrů. Myslím si, že to bohatě stačí, tak uvidíme, co to bude dělat.
Tak mám asi zhruba 4 náhozy, nějakých 15 minut chytání za sebou. Zatím jsme záběr nedostali, ale jsou přejezdy na špičce, takže ryba tam očividně je, jenom prostě úplně nechce naši nástrahu vzít. Tak já udělám teďka to, že změním barvu. A jako druhou věc, co udělám, tak použiju smoker. Zkusím tím lokálně zatraktivnit naši nástrahu, respektive metod krmítko. A uvidíme, jestli tato změna rybu nepřiměje k záběru. Úplně jednoduše trochu nakapeme na krmítko a nahodíme. Zatraktivnění zabralo. Asi po 2 minutkách přišel záběr. Nebude to teda žádná velká ryba, bude to něco menšího, ale uvidíme, no. Možná to bude cesta. Takovýhle malý cejník. Pro dnešní chytání jsem zvolil Method Mix Blackfruit. A to z toho důvodu, že pořád máme ještě jaro, sice už pomalinku končím, ale pořád je to jaro a s jarami ty ovocné příchutě vždycky dobře fungovaly. Navíc Method Mix sám o sobě obsahuje i anglickou vločku, kterou já mám velmi rád. Kombinuji toto krmení společně s peletkama Phantom, a to z toho důvodu, že rád kombinuju sladké a masové příchutě do sebe. Ne vždycky to teda funguje, ale minimálně do toho začátku, než zjistím, co ta ryba chce, to tak dělám. Při tomto chytání zatraktivňuji krmítka, respektive nástrahu smokery a pod háček dávám waftersky, zatím zkouším oranžovou, anebo tady tuhletu červeno-růžovou kuličku. Záběru moc není, je to podle mě i tím, že je teďka takové počasí, kdy se na ní nehne hladina, je teplo, dusno bych až řekl, a ryba očividně většinu času tráví ve sloupci nebo na hladině. Z toho důvodu vlastně používám i ty smokery a snažím se ji dostat ke dnu k mojí nástraze. Uvidíme, co bude, jestli přijde nějaký zajímavější záběr. Necháme se překvapit. Krmení jako takové jsem si připravil klasicky Method Mix, jsem si rozmíchal s vodou na 3krát, zhruba jsem si ho dovlhčil a přesitoval, tak aby se neměl žádné zbytečné hrudky a kousky. A peletky jsem připravil tak, že jsem si taky dovlhčoval postupně, nezalíval jsem je záměrně vodou, protože postupným dovlhčováním zaprvé mám kontrolu nad tím, jak moc pelety navlhčím, takže se mi nemůže stát, že převlhčím a stane se mi z nich až taková kaše. A zároveň veškeré ty oleje a celkově ty vůně zůstanou v těch peletách a nevymočí se mi do vody. Takže to je ten důvod. Když si s tím člověk vyhraje, tak pak má krásné lepivé pelety, ideálně tak, že drží při zmáčknutí a po dopadu do vody se uvolňují. Takže tolik k peletám. Tak jsme se dočkali konečně záběru. Pokračoval jsem v taktice, kdy jsem zatraktivoval krmítko. Pomocí smoku, konkrétně Blackfruitu. Na háček jsem teda udělal změnu, chytal jsem růžovou chili plum, ale tentokrát jsem tam dal krylovou oranžovou. Ta oranžová barva mi ve většině případů funguje pěkně. A uvidíme, co bude na konci. Vypadá to teda, že by to mohlo být něco lepšího. Ale teďka ty ryby jsou strašně bojovné, takže uvidíme, co bude dál. A snad se podaří rybu úspěšně zdolat. Ryba teďka přestala blbnout, je to spíš takový tupý pomalý tah.
si sem tam podjede, ale není to nic brklého. Teď určitě můžeme říct, že to nebude 100% žádná bílá ryba nebo něco takového z kategorie droboť. Tak pás klapla, už jsem ani nedoufal, jestli přijde záběr. Pomalinku se chýlil konec naší výpravy, ale z krásného záběru se stal tento nádherný kapr. Tímto kaprem bych se chtěl dneska s váma rozloučit. Doufám, že moje tipy vám trošičku pomůžou a doufám, že se vám bude dařit do vody jak mě dneska. Jdeme kapra pustit a pofičíme domů.